Čau, tady Olda. A Verča. Ahoj. Berkovi na kole. Vojtíšek furt jede s náma, ale teďka zrovna sedí na nočníku a má nějakou jinou práci, takže vás nemůže přijít pozdravit. No, to nechcete vidět. Zdravíme vás z 209. dne našeho Eurotripu, i když už se z toho stal tak trochu Czech trip. A už tak jako jezdí okolo komína, jako kdyby se nám furt jako nechtělo vrátit. Ale zítra pojedeme trošku dál od komína, aby to teda bylo všem jasný, že ještě nejdeme domů. No, ale vrátit se nám nechce. Naposled jsme dělali video na Ramzovském sedle, od tého by se stala spousta věcí, krom toho, že jsme šlapali na kole samozřejmě. A pokračovali jsme do Šumperku, do Letohradu, do Hradce, do Poděbrad a z Poděbrad na Řepín, kde jsme teďka trávili dva dny u mýho taťky. A dneska jsme vyrazili dál na sever a spíme kousíček od České Lípy. Zítra pokračujeme asi se podívat na Varhany, možná tam ještě vymyslíme nějaký ouško. A potkáme se s kamarádama z Lípy a okolí a kluky čeká dobrodružství, půjdeme přespat pod skálu. V sobotu spíme v Ústí. Pak jedem za Tetou kousek od Mera a pak už končíme. Jo, je to takový smutný, jo. Pořád mi říká, pojď, ještě to můžeme stočit. Jedeme na jich, pojď. Nechce se nechat ukecat, jako, šlo by to ještě, šlo by to. Jako, hele, pár dní nic neřekneme, ale jednou se ozvem třeba zase z Itálie, co? Kdyby Olik neměl tu školku zařízenou a já už práci, no. Jako na uši by ještě něco možná bylo, bychom vyškrábli, ale tak kdyby, jako... Kdyby znáš to? Tak ještě mám 3 dny na to, abych Verču přemluvil. To jako kdyby bylo hezčí počasí, to ne, že by bylo vážně ošklivé, to jako nechce být zla, ale přece máme chladnic a chladnic a co jsme koukali, tak od pondělí, nebo od úterý má začít pěkná zima. No, tak to už může být mnohem jižnější, že jo? Přesně, jak tam bude mírná zima. tam bude o malinko menší zima. No nic. Já to sám mě si rovnou naplánovat, aby to bylo na 9 měsíců. Já jsem taková, že na to klidně kejvla. Chtěl si 6, nakonec jsi si chtěl 7 máš, čus musel tlust. No tak já jsem si neuměl představit jako ani 2 na začátku, no, že už je tak 7 je celkem úspěch. No nic, přestávám fantazírovat. Je to fakt, že už na nás ta deka prostě padá. Zaprý ten podzim, takže teď jsme tak 3 dny jezdili mlhou, dneska naštěstí a mlha se zvedla, teďka máme sluníčko, takže si tady dáváme pivko před dřevěnkou a ještě sám nechce dovnitř, jak je pěkně a snažíme se si prodloužit ještě ten den. Tak Verče se chce dovnitř, mě se nechce. Tak se snažíme si prodloužit ten den tady na sluníčku a užít si poslední paprsky dnešního dne. Další depka už je, že tam to za chvilku končí, no. Tak ještě tady něco najezdíme, ale už to jsou jako místa, které máme stokrát projetý. Prostě na Řepín a dneska kolem Mácháče, to už jsme jeli tolikrát, že jako ani, no. Je to prostě jak z baráku do práce. A zítra to nebude moc jiný, Varhany pojedeme asi po třetí a jako pak ta trasa z Ústí, to je asi naše nejčastější ježděná no, cyklostezka. To musíme dát, to už jako kvůli snad jenom kvůli té tradici, stejně jako návštěvu Evy, to je prostě už takový náš tradiční tak. Závěr. Kolení jsme se vraceli z Helsinek tou samou trasou, takže jako budeme si to užívat, nebo snažit se užít a nemyslet na to, ale prostě už nás to dobíhá, no. Máme věci, co řešíme doma už, takže už máme zase zapojený internet, už jsme oba přihlášení zpátky na zdravotní pojištění, dokonce i já, protože moje pojišťovna není až tak... Rychlá. No, spíš tak jako lehká. Přátelská, jako elektronickému přihlášení, jako Verči. Verča si to zaklikla, jsem musel si někde vytisknout papírový formulář, vyplnit, podepsat, poslat fotku, ne. Takže vítejte v 21. století. Jako zní to takhle jednoduše, ale než nám říkali, že musíme někam dojít na pobočku. A no. Nakonec jsem jim teda vysvětlila, že ještě budeme jezdit a oni, že jako nechápu, že něco tak důležitého pro nás. Že se na to priority. Neuděláme čas. A nenajdeme jako, si někde nějakou pobočku, na kterou osobně dojdeme. Hrozný. Přesně, ono stačí půjčku si zjednat kliknutím a jako tohle se znovu přihlásit. V bance jsme nebyli od té doby, co jsme si založili účet a na zdravotní pojišťovnu jsme si měli udělat ten čas, jako aby nás tam viděli a
a my jsme sám podepsali. A nakonec to teda vyšlo a pojištěné, že jsme oba pojištěný, takže v pohodě. No, takže už si pak organizujeme čas, čeká nás návštěva úřadu práce, pracovní pohovory, Verča už tam má směny, už si rozebíráme, kdo bude vyzvedávat kterýho kluka ze školky. Už řešíme víkendy v listopadu. Už řešíme listopadový víkendy. Vlastně už máme všechny plný. Který už máme vyřešený teda. Takže už prosincový přemýšlíme, ono mi to furt zakazuje plánovat. Říkám, a ten druhý, prosím tě, daj pokoj. No. Takže jak bude to náročnější ten návrat do reality. Hele, já se sama loučím, protože mě volá Vojtěšek a musím jít utřít zadek. Chce utřít zadek? Tak on vám dopoví zbytek. No, už není moc co vyprávět. Možná zmíním vlastně tu Trnavu, kde budeme mít besedu, o tom víte, takže brzo postneme pozvánku na zeď. Máme pozvánku na festival cyklocestování do Hradce Králové, který bude v únoru a tuším 22. takže tam zase postneme pozvánku a domlouváme další místa. Brzo se to bude objevovat. Dneska bylo fajn, potkali jsme zase jednoho z našich fanoušků na Kokoříně, takže zdravíme do skupiny Cyklistika pro radost. No a půjdeme pomalu nasoukat kola dovnitř a užít si jeden z posledních večerů na cestě. Takže Verča si ho bude užívat tím, že bude stříhat to Jirsko, vím, že jí to trvá, ale vy ostatní, pokud vám chybí další video, můžete mrknout zatím na ty starší. Máme tam Wales, máme tam Anglii a máme tam Normandii. Ty jsou relativně nový, moc z vás to nevidělo, moc slíznutí nemají, takže mrkněte, určitě moc pěkný, hlavně ta Anglie byla fajn. A zdravíme Anet, kterou jsme potkali v Anglii a s kterou bychom se měli potkat teďka tady v Česku. Věřím, že návštěvama takhle těch návštěvama lidí, kteří nás hostili v různých zemích, jsme si udělali spoustu přátel, s kterými bude možný teďka se vídat. No, sledujte náš YouTube, sledujte náš Instagram a zítra máme zase nějaký fotky, nejspíš asi z toho, jak nocujeme pod převisem. Tak se mějte pěkně. Čau, čau.